Co nového profesore, část 145 Vítám vás v dnešní části Co nového profesore. Ahoj, Valtře. Ahoj, Martine. Dnes máme v plánu probrat několik věcí. Ale ještě předtím bychom rádi trochu pohovořili o uplynulém roce. Ano, byl to úžasný rok a událo se mnoho věcí. A pokud se podíváme na prorocký obraz... A jeho implementaci, a uvažujeme o celém roce, o přípravách, ke kterým za poslední rok došlo, co se týká zdravotnictví, o implementaci pravidel a nařízení. Když se podíváme na to, co se událo v environmentální oblasti, na úkol, který v tom hraje papežství, laudátosí dopis COP27, ta nová přikázání, ten seznam je opravdu celkem výjimečný. Ano. A v únoru dokonce začala válka. Myslím si, že to bylo šikovné odvrácení pozornosti, aby mohly být připraveny i všechny ty ostatní věci. Takže, Martine, dějí se věci a děje se tolik věcí, že tvá pozornost může být lehce odvrácena. Je to pravda? Můžeš být totiž zaneprázdněn tou či onou věcí, touto nebo tamtou ideologií, a potom je tu samozřejmě ta sociální katastrofa, kterou tu máme. A různé názory liberalismu versus konzervatismu. A když to všechno spojíš dohromady, vznikne ti super směs. Ano, a jak jsme mluvili v jedné z předchozích částí, o těch různých malých úrovních, je velmi snadné nechat se rozptýlit a soustředit se pouze na jednu z těchto věcí. Musíš poodstoupit a podívat se na celkový obraz. Martine, měli jsme tedy velmi rušný rok, byl to velmi vyčerpávající rok. A v mnohých ohledech budu vděčný, když bude tento rok za námi. Ale. Nemám příliš naděje, že příští rok bude lepší. Takže se pořádně nadechněme a uvidíme, zda dokážeme čelit následujícímu roku, když přijde s obnovenou energií. A to nás přivádí k poděkování našim divákům a příznivcům. Bez nich by to nebylo možné. Nic by nebylo možné. Nic z toho a nic z naší práce. A my jim za to všechno chceme ze srdce poděkovat. Ano. A děkujeme, že to udržujete v chodu za všechny komentáře a věci, které nám píšete. A lidé mají tolik otázek, a často uvnitř těch otázek lidé na něco odpovídají, a to nám pomáhá. Dostáváme tolik tisíc otázek, že je nemožné odpovídat na všechny. Některé lidi to frustruje, pokud hned nedostanou odpověď, ale skutečně děkujeme i za všechnu tuto pomoc. Opravdu je to pro nás velkým přínosem. Pokračujte v udržování této diskuze. Ano, a možná bych jen připomněl že distribuci našeho materiálu, těchto videí, která nahráváme, nemůžeme dělat sami. Potřebujeme, abyste nám pomohli s distribucí, sdílením a podobně, prostřednictvím digitálních médií, nebo i na trvalých záznamech USB a podobně. Vše je připraveno, jak jsme slíbili. Distribuce zadarmo je nyní připravena. Zásoby jsou objednány, vše je tu. Takže bude zásobená Severní Amerika a brzy i Evropa. A to by bylo nemožné bez pomoci diváků. Takže, wow, co se dá říct? Děkujeme, velmi vám děkujeme. Ano, v severoamerickém distribučním centru. Je úvodní video, na které dám odkaz v popisu tohoto videa. A vy se tam můžete podívat a dozvědět se více o tom, jak nás kontaktovat a o všech věcech, které jsou nezbytné k šíření tohoto poselství. A potom máme další nápady. Chceme se více zapojit do zdravotního poselství, dělat to, co nám Evangelium káže dělat. Starat se o fyzické potřeby lidí, abychom se mohli starat i o jejich duchovní potřeby. A všechny tyto věci. Rozbíháme tolik věcí a musíme snít ve velkém a kráčet v boží moci tak daleko, jak nám to umožní. Je to jediný způsob. Děkuji. Nyní budeme pokračovat v diskusi. Začnu modlitbou a můžeme pokračovat. Dobře. Pojďme na to. Náš nebeský oče, děkujeme ti především za výsadu, že pro tebe můžeme toto všechno dělat. Nyní znovu prosíme, pane, aby spožehnal našemu rozhovoru, osvítil naši mysl a nechal skrze nás promlouvat svá slova. Ve jménu pána Ježíše. Amen. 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 Mardine, budeme hovořit o vzestupu katolické církve a křesťanského nacionalismu. Vyprávěli jsme si o tom při vícerých příležitostech, ukázali jsme mnohé věci, ale tato koule se začíná kutálet. Je to jako sněhová koule. Je malá, kutálí se a pak se zvětšuje. Mnohokrát jsme už řekli, že věříme, že dojde k přehoupnutí kyvadla. Protože ideologie krále severu a krále jihu se srazí, i když sedí za jedním stolem. A nakonec ideologie krále severu, která musí zahrnovat křesťanský nacionalismus, musí získat převahu. Takže vstup do OSN vypadá jako dobrý nápad. Ale jako podnět, impuls, je potřeba chaos. A tak máme ve světě mnoho chaosu. Měli jsme chaos v otázkách zdraví, chaos, co se týká klimatu. A potom je třeba i chaos ekonomický. A tak se podíváme, zda jsou vidět nějaké přípravy na tento ekonomický chaos. Byli jsme varováni, že svět směřuje k recesi. Je tu velká energetická krize kvůli válce na Ukrajině? Martine, v politice se neděje nic, co nebylo plánováno. Ne, právě jsi to řekl. Kvůli válce na Ukrajině. Jak jsme si ale ukázali v minulém videu? Nastane období přechodu, které bude provázet bolest. Předtím jsme byli varováni. Varovali nás a Klaus Schwab to řekl celkem otevřeně. Je to mimochodem zajímavá osoba. Raději to velmi nerozebírejme, abychom ještě nebyli cenzurováni. Ano, takže Martine, dějí se všechny tyto věci a vždy došlo k přípravě. Co se týká těchto otázek zdraví, byl tu nácvik. Byla tu příprava. Ukázali jsme to všechno ve starších částech. Bylo tuto postupné hromadění a stupňování směrem k této závěrečné pohromě, kterou jsme tu měli posledních pár let. Co se týká environmentální krize, byly tu animované filmy pro děti. V 90. letech. Ano, už v 90. letech. Kapitán Planeta. Seriál Kapitán Planeta. A je zajímavé, jak byli všichni na jedné lodi. Víš, všechny národy, pokolení a lidé byli zapojeni v tomto obrovském boji a vedlo to ke COP27, kde jsou všechny tyto věci implementovány. A potom tu máme duchovní aspekty, pocházející z pera Vatikánu. Ti jezuičtí pisatelé jsou velmi zaneprázněni. A my si myslíme, že je to papež František. Ne, ne, ne. Je to celý tento think tank dohromady pod velmi speciálním duchovním vedením které věřím má v sobě něco hadí. Ale zůstaňme při tomto. Budeme tedy hovořit o některých těchto věcech. Podívejme se na hrozící ekonomickou krizi. Tady jsou ABC News 16. listopadu 2022. V roce 2022 dojde k velkému propouštění v těchto technologických společnostech. Meta. Snížení počtu zaměstnanců o přibližně 11 000. Generální ředitel společnosti Meta Mark Zuckerberg minulý týden oznámil, že společnost propustí přibližně 11 000 zaměstnanců, což představuje přibližně 13 pracovní síly. Je to zajímavé, Martine. Neměly všechny tyto společnosti rekordní zisky? Ano, bylo to tak. Takže jejich pokladnice jsou plné. Jejich pokladny přetékají. A i tak propouští všechny tyto lidi. Vědí o něčem? Určitě se něco chystá. Twitter. Snížení o přibližně 3700 zaměstnanců. Tady samozřejmě zuří ideologická válka. Král Severu a Král Jihu se zdají být velmi zaneprázdnění, co se týká Twitteru. A potom Amazon, snížení o přibližně 10 tisíc zaměstnanců. Neměl i Amazon rekordní zisky? Ano. Všechny tyto společnosti již na začátku pandemie dosahovaly rekordních zisků, které během pandemie ještě znásobily. Nyní v případě propuštění se zdá, že viní skutečnost, že se po pandemii práce trochu zpomalila. Ano, chápu. Potom jsou tu další společnosti jako Lyft a Stripe, které také propouštějí zaměstnance. Společnost Redfin propouští skoro tisíc zaměstnanců Microsoftových. Tež propouští téměř tisíc. Robinhood propouští 23% zaměstnanců. Coinbase propouští 1100 zaměstnanců. Martine, připravují se na něco a chtějí, aby jejich truhly zůstaly nedotknutelné? Chci říct, a ty chceš, Přesně jak říkáš, pokud chceš udržet stejnou úroveň zisku a víš, že něco přijde, musíš se možná zbavit nadbytečných zaměstnanců. Ale nemyslíš si, že zaměstnanci, kteří zůstanou, nebudou dělat všechnu tu práci, protože množství práce se nesníží? Budou dělat přesně to samé. Tyto společnosti se snaží zabezpečit. Taky si myslím. Dobře. Tady je další zajímavý článek, také z 22. listopadu. Materská společnost Google se údajně chystá propustit asi 10 tisíc zaměstnanců se špatnými výsledky. Martine, kdo zaměstnává 10 tisíc zaměstnanců se zlým výkonem? Tak tomu nevěřím. Nevěříš tomu? Ne. Buď jsou to velmi zlí zaměstnavatelé? A to všichni. A nebo si hledají záminku? To je ono. Nebo 6 svých zaměstnanců v období velkého propouštění ve velkých technologických společnostech, které v obtížné globální situaci uvolnili Meta, Amazon, Twitter, Salesforce a další. Je zajímavé, že všechny tyto společnosti dosahují mega velké zisky a i přesto toto dělají. Ano, nemluvíme o milionech, ale o miliardách čistého zisku. Ano. Takže Martine, svět někam směřuje, nemusíme zacházet do detailu, jen si to všímejme. Máme být pozorovateli, že? Nemáme začínat se stávkami, máme jen pozorovat, všímat si, co se děje. A mimochodem, rychlá otázka. Všechny tyto společnosti, které jsou tu vyjmenovány, nenavštívili všichni jejich výkonní ředitelé Vatikán? Všichni. A hned poté, co ho Musk navštívil, odkoupil Twitter, Jakmile koupil Twitter, začal propouštět. Jakmile začal propouštět, začali propouštět i ostatní. Možná je to jen náhoda. Něco zajímavého. A nebo možná, Martine, zlý výkon znamená nesprávnou ideologii. To může být také pravda. Je to možné? Je možné, že je třeba streamlining, aby se každý dostal na stejnou vlnu s určitou ideologií? Ano, vyžaduje to správné myšlení. Takže předtím, když tu byl konflikt mezi severem a jihem, chtěl jsi tam mít obě strany. Ano. Teď to chceš trochu vyčistit, aby si se zbavil těch s takzvaným zlým výkonem, ale ti se zlým výkonem, jak jsme řekli, jsou ve skutečnosti svědectvím o svých zaměstnavatelích. To je pravda. Nemají si tyto věci prověřit předem? A proč by jich vyhodili tolik najednou? Ano, tisíce a tisíce lidí. Přemýšlíme, co by se stalo, kdyby svou ideologii chtěla změnit CNN. Kolik lidí se zlým výkonem by museli propustit? No, pravděpodobně. 90%? Stalo se někdy něco podobného? A nebo jak chceš přejít od pravice k levici? Musela by to udělat televizní stanice Fox? Pokud od levice k pravici, potom by to musela udělat CNN? Vždy je to hegeliánská dialektika, dvě protichůdné ideologie. Kivadlo se začíná houpat, takže se musíme zbavit ideologie, která. Není relevantní pro danou dobu. Je to možné? Je to jen myšlenka. A nyní se podívejme na vzestup papežství. Protože pamatujme, že všichni tito výkonní ředitelé, nikdo z nich není propuštěn. To ne. Ne. Všichni navštívili Vatikán a musí mít konkrétní pokyny, že? Co se týká vlivu Vatikánu, vždy pracovali v zákulisí. Tak prostě jezuité pracují, že? Pracují v zákulisí, ale ve skutečnosti drží v rukou moc. Nyní tedy volí přímější přístup. Nadešel čas, aby králové tohoto světa odevzdali svou moc šelmě. Dáme vám pokyny, ale kvůli vašim ideologiím jste nikdy nechtěli implementovat naše stanovisko. Chtěli jste mít své sekulární stanovisko, ale já jsem král severu a omezím vaše sekulární postoje, a postarám se, abyste implementovali moje morální zákony, protože já jsem antikrist a chci se zbavit božích zákonů. Takové je jejich myšlení. To je v jejich myslích, že? Jsou totiž božími nepřáteli od samého začátku a Leopard své skvrny nemění. A nejhorší na tom je, že to dělají pod křesťanství a údajně pro Boha. A stojí za mnou všichni tito křesťané s falešnou ideologií. Konkrétně s futurismem, který pochází z jezuitského pera. Není smutné, že protestantismus je tak oklamán, že se bratruje s nepřítelem? Martine, Earthbeat nám říká, že papežství už není jen pozorovatelem. Vatikán se snaží získat novou pozici při jednáních OSN o klimatu. Martine, toto nové postavení je nové jen pro oči veřejnosti. Vatikán tu vždy byl, i když v zákulisí. Nyní se dostává do popředí. A pokud se podíváš na tento obrázek, kde hovoří? Hovoří ve svém nukleárním bunkru, který vypadá jako had, a hovoří z hadích úst. Je mluvčím hada, který mu dal svou sílu a velkou moc. Typologie toho, že stojí zde a mluví na tomto místě, je ohromující, když si uvědomujeme jazyk Bible. Proč by někdo navrhl budovu tak, aby se podobala na hada? A on mluví mezi těmi hadími zuby. Když kardinál Pietro Parolin promluvil ke světovým lídrům v prvních dnech COP27 samitu OSN o změně klimatu, který se konal v egyptském Šarmašajchu, učinil tak z pozice rovného s hlavami států, které se tam sešly. A to je jen lest. Protože duchovní meč dominuje nad sekulárním mečem. A to je pravda. Tento projev byl prvním projevem Svatého stolce jako formální smluvní strany rámcové úmluvy OSN o změně klimatu. Vatikánští představitelé uvedli, že tento krok je více než symbolický a odráží záměr církve hrát aktivnější roli v často napjatých a bouřlivých jednáních o klimatu, která probíhají již více než čtvrt století s různou mírou pokroku a neúspěchů. Martine, není to jen symbolické? Přebírají aktivní úkol. Ve skutečnosti vždy se hrávali aktivní úkol. Teď se jen přesouvají na jeviště namísto toho, aby byli mistrem, babkářem v zákulisí. A myslím, že je to vlastně spíše biblické než symbolické. Vzestup Vatikánu. Už samotné to slovo ti mnoho napoví. Vzestup Vatikánu z pozorovatelského státu na plnohodnotného účastníka nabízí nový důvod k naději. Není jsme ve stejné pozici jako ostatní vyjednavači, řekl. Z hlediska symboliky je nový status Vatikánu významný. Přechod od symboliky k obsahu. Martine, nezní ti to biblicky? Říkám ti, no, bibličtější už to být nemůže a skutečně autenticky se zapojit jako vyjednavači a zjistit, jak mohou změnit kulturu v rámci rámcové úmluvy OSN o změně klimatu. Řídili filozofii OSN už od začátku. Pierre Telhard de Chardin, kterého tam nasadili jezuité, od kterého se distancují, ale ve skutečnosti ho uznávají. Víš, problém je v tom, že kdyby se to stalo dříve, rozvířilo by to vody, protože by je tam lidé nechtěli. Ale nyní touží, aby tam byli, protože v úžase následují obdivují šelmu. Přesně tak. Církvi to pomůže mluvit jednotným hlasem. Kdo je ta církev, o které tu hovoří Martin? Katolická církev anebo všechny církve? Jsou to všechny církve, ale pod vedením matky. Aha, takže Herodias hovoří Salome, co má dělat? A opravdu ona velmi touží po hlavě Jana Křtitele? Jednotným hlasem na mezinárodní úrovni a prosazovat nejen osvědčené postupy. To mi připomíná společné dobro. Ale co je ještě důležitější, pevnější etický, morální a duchovní rámec. Není to to, na co si máme dávat pozor? Jedná se o poměrně odvážný krok, protože tím Vatikán vstupuje i do politické arény a do role diplomacie. Zatímco dosud hrál spíše morální roli, prosazoval zásady a hodnoty, ale netlačil na závazky. Martine, hovoří hadím jazykem, protože jejich političtí představitelé tam byli dosazeni jimi. Ano. Používají tedy jen jiného mluvčího, krycí organizaci. Jde o úplné zahojení rány? Proto jsou tak arrogantní, že si to dovolí nazvat vzestup. Nikdo jiný tento titul nedostal. Nikdo, kromě nich, do OSN nenastoupil, že? Nemá nástup něco společného s králi? No, co se stalo s Nabuchodonozorem? Vzpomínáš si na ten zdánlivý rozpor, když Daniel píše o třetím roce? Ale pro krále je to druhý rok? Jak to fungovalo? Víš, používali odlišné formy počítání času. V Nabuchodonozorově případu měli něco nazýváno rok nástupu na trůn, až potom první, druhý, třetí rok, takže nástupný rok je rok, kdy nastoupil na trůn. Pokud to tedy vztáhneme na tuto situaci, je to rok, kdy nastoupili na trůn a od nynějška budou vládnout. Budou vládnout. Budou vládci Babylonu. Není to to, co mají napsáno na čele? Babylon, matka Smilnic? A všechny ostatní církve, št, dohromady. No, viděli jsme to nahoře Sinaj, ne? Je to historický okamžik pro katolickou církev. Je to historický okamžik pro lidskou rodinu a nyní by to mělo znamenat záblesk naděje, a řekl mu ne. Martine, myslím, že mi to dává naději, protože to znamená, že tato šaráda už brzy skončí. Světlo, které jsme viděli na konci tunelu, není vlak, který nás má předjet. Je to slunce, božské slunce, které na nás svítí. A Bratr slunce nyní osvětluje naše srdce a my můžeme znovu doufat. Martine, moc daná mě. Tento Munene je mluvčím Vatikánu pro OSN a toto byl jeho oficiální projev. Odvolávky na Bratra slunce. Je ten člověk šílený? Pokud mluvíš jazykem hada, musí ti výjít z úst žel toto. Takže šílenství je nový normál. Nech nám Bůh pomáhá. Já mám naštěstí na světlo na konci tunelu jiný názor. A já tam vidím světlo. Ale já vidím, že je to vlak, který ukončí tento systém. Protože když do nohou sochy. Udeří kámen, kolik z něj zůstane? Nic. Nic je rozbitá na prach a ten bude odvátý. Po tomto systému nezůstane ani stopy. V dějinách světa byla doba, kdy se lidé mohli spolehnout na to, že jim vlády pomohou, podpoří je, budou jejich ochráncem a možná dokonce přítelem. Tyto časy jsou pryč. Dnes máme diktátorství předstírající, že jsou demokracií. Přesně tak je zavedena tyranská vláda. Toto je zajímavé, pochází to ze stránky organizace Global Citizen Forum, Forum globálního občana. Je to poměrně velké fórum s velkým vlivem. Funguje to už několik let, pokud si vzpomínáš. Každý rok pořádají na různých místech světa velké koncerty, na kterých vystupují samá velká jména. 24. září měli velký koncert, na kterém vystoupila Maria Carey, Metallica a všichni tito lidé. Všechny ty staré rokové skupiny byly jezuitskými odchovanci v každém případu. Pokud si dokážeme představit lepší svět, můžeme ho vybudovat. Ale pouze zapojením a rozvíjením svého vnitřního já můžeme změnit svět. Takže nejprve musíme změnit sami sebe. Martine, tato naděje lidstva, že dokáže změnit své nitro, svoje já, je marná. Protože bez Boha je to nemožné, že? Bez Krista žijícího v tobě je jediný, kdo ti může pomoci se změnit. Takže jaké síly to v nich žijí? Myslím, že ta síla je nazývaná legie. Každý aspekt summitu, na který přijeli delegáti z více než 30 zemí, byl záměrně navržen tak, aby účastníky povzbudil k osobnímu sebepoznání a rozvoji. Mějte otevřenou mysl a snažte se nesoudit. To mi zní jako hadí jazyk. Nezní to tak i tobě? Velmi New Age. Rozhodně. O tom není pochyb. Společným tématem celého dne byl opětovný důraz na důležitost vnitřního propojení, přičemž snaha o globální pokrok vychází z kolektivních akcí 8 miliard jednotlivců. Martine, odmítám být součástí tohoto davu. Ano, problém je, že nyní máme dva proudy. Máme tento proud globálního občana a pak nacionalistický proud ale my nechceme být součástí ani jednoho z nich. Nebyl to Gandhi, kdo řekl, že dokonce i jeden člověk je většinou, pokud jde o pravdu? <laughs> a už ani nehovořím o osmi miliardách. So, so, Sheyun a Alexander Mandeluk uspořádali transcendentní zvukovou terapii, aby probudili naše kolektivní vědomí a aktivovali náš nejvyšší potenciál. Zatímco Deepak Chopra vedl meditační sezení na pláži, které poskytlo nový pohled na lidskou metamorfózu a provedlo posluchače vnitřním dobitím a revitalizací. Jsem tak rád, že jsem tam nebyl. Takové věci se dějí po celém světě. Když se podíváme na Babylon, má tři složky, že? Ano. Už máme pokrk šelmy je všude a nyní i nastoupil na trůn. Dále je tu falešný prorok, ale je tu i drak. A tato ideologie je součástí draka. A neříkej mi, že dračí filozofie neinfiltrovala církev. Nemáme meditaci, jogu, lektio divina, rituály, magické kruhy, labirinty, dechové modlitby. Ano. A všechny tyto nesmysly? Ano. Vizualizace, meditace, ne biblická meditace, ale tato smyslová meditace nad Biblí. Ignaciánská spiritualita. A dnes je to všecko křesťanské. Ano, duchovní formace, vše je to satanské, neexistuje něco jako dobrá duchovní formace. Je to démonické. Pochází to z jezuitské filozofie. Biblická meditace je uvažování nad písmem, nad jeho významem, osvojování si ho a aplikování do života. A dost zjednodušeně řečeno, jde o to přemýšlet o tom, co jste si přečetl, přečetla, připomínat si to a nesedět a... Bll. Je to prošení Boha, aby ti osvětlil hlubší typologický význam těchto příběhů. Takže tato cesta lidské metamorfózy, která odhaluje novou éru globálního občanství, končí jejich projektem virtuální reality nazývaným Chopravers, který má do metaversa vnést pohodu. Martine, tato nová terminologie, kterou používají a společnosti, které jsou vytvářeny, meta, to všechno nám říká, že všechny tyto jsou navzájem propojeny velmi složitým způsobem. Na sezení s názvem Cesta do metaverza byli jednotlivci vyzváni, aby si uvědomili, co to znamená být metačlověkem, což je stav, který Deepak Chopra popisuje jako sdílenou vizi a rozmanitost, která má přinést a zrodit novou realitu plnou zázraků, tvořivosti a radosti, sociální transformaci. Zní to jako Alice G. Bailová. Přesně, stejně. Je to to samé. Je to New Age. Ta euforie, ve které budeš žít, ale není to realita. Je to virtuální realita. Satan to převrací a říká, že žiješ v Matrixu. Žiješ v předstíraném světě, kde si ve skutečnosti babka ovládaná babkářem. Ale toto podle mého názoru není nic jiného než démonická posedlost. Přesně tak. A právě k tomuto směřuje. Protože co to všechno obnáší? Duchovní formace, to vše virtuální. Řekněme, že může dojít k podvodu. Ano, kdo vidí, co uvidíme za pomoci hologramu, anebo čehokoliv jiného. K tomu samozřejmě je třeba množství nových technologií. Není zajímavé, že podle Tech News. Přišla s novou technologií, která nám umožňuje mluvit s našimi mrtvými příbuznými, vytvářejí situaci, kdy komunikuješ se svým mrtvým příbuzným. Je to sice elektronické, ale pokud skutečně věříš, že si povídáš se svým mrtvým příbuzným, potom můžeš stejně navštívit věštici z Endor. Ano, zvláště pokud nemáš pravdivé biblické znalosti o stavu mrtvých. Jak důležité je tedy učení o smrtelnosti duše v protikladu s papežským učením o nesmrtelnosti duše? Myslím, že v době, ve které se nacházíme, budeme hrát klíčovou roli. Dobře, takže těmito dvěma věcmi, svatostí neděle a nesmrtelností duše, přitáhne celé lidstvo na svou stranu. Jak důležité je, abychom rozuměli učení o smrtelnosti? Bude to otázka života a smrti. Dobře, když si vezmeš Hollywood, když si vezmeš kteroukoliv z těchto organizací, kterékoliv z médií, na které straně této rovnice jsou, na straně papežství nebo na straně Bible? Papežské prosazují nesmrtelnost duše. A rozumějí tomu jen adventisté 7. dne? A nebo tomu rozuměli už i reformátoři? Ano, Martin Luther. Rozuměl tomu Martin Luther, rozuměl tomu Tyndall, rozuměl tomu Fischer, rozuměli tomu první reformátoři, proč tomu už nerozumějí? Vložili se do toho jezuité. Aha. Takže tito lidé říkají, není vzrušující, že nyní můžeme mluvit s našimi mrtvými? Ano, proč ne? Přišla nová technologie, která vám umožní mluvit se svými blízkými, kteří jsou již mrtví. Nyní můžete žít se svými mrtvými naživo ve svých chytrých telefonech jako s hlasovými asistenty. Takže mohou být tvým hlasovým asistentem? Aplikaci vytvořila kalifornská společnost Hereafter, zabývající se umělou inteligencí. Cílem společnosti je umožnit komunikaci mezi živými a mrtvými. Martine, to zní jako Halloween naživo. <laughs> No, když si to vezmeš, vždycky můžeš to všecko vzít a pokusit se to ospravedlnit. Říct, ano, ale není to úplně totéž. Pokud se tím začneš zabývat, řekněme například, že znáš pravdivé biblické učení o smrtelnosti duše, pokud se tím začneš zabývat, je to jako hráci na ďáblovém hřišti. Podívej se ale, jak je to propojené. Taková technologie, která umožňuje komunikaci se zesnulým, je již po desetiletí základem science fiction. Poskytovatelé zdravotní péče a duchovní si něco takového přejí už desítky let. Martin, když se podíváš na zdravotní systém ve světě, ve zdravotnictví je mnoho takových, kteří pracují na ezoterické úrovni, kteří používají kivadlo, aby určili, jakou chorobou trpíš, jaká má být léčba. A musíš být velmi opatrný, protože by si se mohl vydávat na pospas démonickým silám. Pokud si vezmeš například zpívání anebo odříkání určitých věcí na zesílení účinnosti léků, v protikladu s jednoduchou léčivou sílou bylinek, které Bůh umístil do přírody. Je to absolutní směs. Je možné, aby byl celý zdravotnický průmysl vtáhnut do demonických aktivit? Rozhodně. Není to farmakea, čarodejnictví? Nyní se však stává realitou a díky pokroku v oblasti umělé inteligence a hlasových technologií je stále dostupnější. Když se spojíš s metaverzem, čopraverzem, o kterém jsme právě četli, jaká směs to pak bude? Bude to katastrofická směs. Takže, Martine, na jedné straně máme toto obrovské hnutí se snahou o vnitřní spiritualitu duchovnost. Ale v Bibli máme i ujištění. Řekněme to tak, že autority zavádějí znamení šelmy. Hovořili jsme už o tom mnohokrát. Takovým nebo onakým způsobem se to kivadlo musí přehoupnout, aby se i tato ideologie mohla stát realitou. Mohu-li to opět přirovnat ke králi severu a ke králi jihu, pak globální občanství vlastně spadá pod krále jihu a nacionalismus pod krále severu. Ano. Tady nám The Washington Times hovoří, že vzestup národního konzervatismu je něco, co si všímají. Deník The Washington Times je poměrně liberální. Podívejme se, co píší k překvapení mnohých se ukazuje, že myšlenka národa, skupiny rodin, kmenů a komunit se společnými zkušenostmi, sjednocených pro společné dobro a motivovaných společným cílem, je stále velmi živá. Je pro mě zajímavé, že papež neustále brojí proti nacionalismu, ale jen proti tomu křesťanskému. Nebrojí proti nacionalismu islámských zemí například. Ten vítá. Přesně tak. Nejenže to vítá, ale dokonce ho podporuje. Když si vezmeš, jak se zastává obyvatel Amazonie, jak se musí starat. Musí se starat o své ideologie. Proč? Protože jeho ideologie nejsou nebezpečíme pro jeho systém. Pokud jsi si ten systém nepodrobil, potom můžeš nastoupit a zahrát svou úlohu. To je tedy velmi zajímavé. Je tedy stále velmi živá. Intelektuálům, kteří jsou ponořeni do rozkladných a nesmyslných osvícenských představ o univerzálnosti lidské zkušenosti, vadí národnosti, nacionalismus a představa, že se lidé identifikují jako občané národa a nikoli jako občané světa. Nikoho nepřekvapí, že ti, kdo se považují za Američany a nikoli za občany světa, se přiklánějí k pravici. Podle našeho chápání budou spojené státy v čele, co se týká implementace znamení šelmy. Tím, kdo ho bude vynocovat, bude protestantská Amerika a ostatní národy jí budou následovat. Když hovoříme o ostatní národy, hovoříme obzvlášť o křesťanských národech. Ale co se týká určitých ideologií, jako například ta klimatická, by toho mohlo být celosvětové. A pokud máš v křesťanském národu část takovéto ideologie, která má i sekulární povahu, jako například neděle, Potom ji může přejmout celý svět. Velmi šikovné. V rámci tohoto úsilí několik desítek lidí nedávno podepsalo prohlášení o zásadách, které je spíše politikou než odkazem, který se republikánům podařilo sformulovat za posledních pět let na webových stránkách National Conservatism, v němž nastínili své myšlenky, jak nejlépe postupovat. Citují. Tradici nezávislých samosprávných národů považujeme za základ pro obnovení správné veřejné orientace na vlastenectví a odvahu, čest a věrnost, náboženství a moudrost, zbor a rodinu muže a ženu, sobotu a posvátno, rozum a spravedlnost. Je zajímavé, co všechno je v této směsi, kromě všech těch věcí jako vlastenectví. Je to náboženství, kongregace, sabat, rozum, spravedlnost, zní to velmi jezuitsky. Víra informovaná rozumem, že? A nebo rozum informovaný vírou. Co z toho to je? V časopise The American Conservative z 5. listopadu 2021 se píše, že jedinou cestou vpřed je národní konzervatismus. Edmund Burke ve své knize Úvahy o revoluci ve Francii slavně prohlásil: Éra rytířství skončila. Nastal věk sofistů, ekonomů a kalkulátorů a sláva Evropy je navždy pryč. Když to Burke napsal, bylo to dojemné a pokus o přetvoření tohoto pocitu na naši současnou situaci by pravděpodobně vedl k něčemu takovému. Věk neutrality je pryč. Nastal věk vůbleru, oligarchů a arrogantní vládnoucí třídy. A sláva poválečného neoliberálního řádu je navždy pryč. Jiná ale podobná formulace, formulace, kterou jsem už použil, by zněla takto. Prezident Reagan řekl, že nejděsivější slova jsou: Jsem z vlády a jsem tu, abych vám pomohl. Ale nová, Nejděsivější slova jsou, jsem zvládnoucí třídy a jsem tu, abych si vás podrobil. Martine, připravuje to jeviště pro posunutí kivadla? Rozhodně, máme tyto dvě. Ve Washington Post vidíme jeden druh ideologie a tady máme, začíná to být velmi jasně rozlišeno. Už to není moc šedé. Dobře, takže si musíš vybrat stranu. A když si celá skupina vybere jednu stranu, co to znamená pro tu druhou stranu? Problémy. Problém. Nechceme vás tu. Už dlouhou dobu nyní převládal král Jihu. Svět se stal liberálnějším. Tvé děti jsou ve škole učeny, že nejsou chlapci a děvčaty. Národné listy už se nepíše muž anebo žena? Teď musíme čekat na rozhodnutí dítěte, jakým pohlavím se cítí být? A promiň, ale hlouposti jako tyto, a lidé toho už začínají mít dost. Musíme pamatovat na to, že je lehké tak se ideologicky nahněvat, že se přidáš k nějakému trendu. To je také důležité. Proto vždy hradíme, buďte pouze pozorovateli. Buďte pozorovateli. Takže dokonce i když tě irituje, co se děje ve světě, například tyto rodové otázky, anebo agenda Vouk, anebo cokoliv jiné, dokonce i když tě to nadmíru irituje, vždy si polož otázku, co je cílem co ďábel zamýšlí tím, že to zapřičinuje. A má úspěch, protože rodiče jsou nyní vytočení a chcou to zastavit. Chtějí vzít do rukou moc, chtějí převzít moc ve školských řadách, chtějí převzít moc na politické úrovni, Protože to je jediný způsob, jak to zastavit. Lidé jsou tedy hnáni do systému určitého ideologického smýšlení, a když ho nyní vybuduješ, cokoliv, co mu odporuje, je nepřítelem. Když do toho potom zapleteš otázku sabatu a někdo tomu odporuje, potom je proti společnému dobru. Společné dobro náhle vstupuje do hry, i kdyby si byl z hlediska jiných aspektů proti němu. Přesně tak. Velmi zajímavé. O tomto tématu byly napsány i knihy, některé celkem nedávno. Tato je velmi zajímavá. Má název The Case for Christian Nationalism, kauza křesťanský nacionalismus. Martine, je nyní správná doba pro něco takového? Je to ohromující. Perfektní načasování. Načasování je dokonalé. Protože tyto dvě knihy jsou nyní na Amazonu bestsellery. Není to tedy nějaká neznámá malá kniha, která se někde skrývá. O vše, co souvisí s křesťanským nacionalismem, je nyní veliký zájem veřejnosti. Tady je další kniha od autorů Torba a Isker a má název biblický průvodce k získání nadvlády a vyučování národů. Toto je teologie dominicionismu. Musíme říct velmi jasně, že toto je jezuitská teologie, která byla přijatá protestantismem. Tak šikovné to je. A národy je třeba udělat učedníky. Jinými slovy, musíš je přijmět k tomu, aby to viděli tvýma očima. A nezaměňujme to s posláním, které nám dal Kristus. Ne, protože se to týká vyhlazení hříchu. Toto se týká dominionismu. Panování. A je to přesně to, co přišel Kristus zrušit. Implementují to, co on vyhlásil za zlo ve světě. Projevoval se dominionismus u židovského národa? Rozhodně. Dobře, takže byl Kristus jeho zastáncem anebo byl proti němu? byl úplně proti. Království tohoto světa neodrážejí nebeské království ani zamák. Nebylo nic, k čemu by je mohl přirovnat. Nebylo v nich nic, měli být zničeni. Martine, toto je ten největší podvod, který přichází na svět. Křesťanský nacionalistický bestseller z folku. To je z německé historie, že? Vlasti a patriarchátu je pokrevním příbuzným jistého německého manifestu z 20. století. Tady máme článek, který se vyjadřuje proti křesťanskému nacionalismu. Hovoří, připomíná nám to éru nacismu. Křesťanský nacionalismus se stává stále významnějším faktorem mezi republikánskými voliči. 61% republikánských respondentů uvedlo, že podporují prohlášení Spojených států za křesťanský národ. Před nějakým časem jsme ukazovali video, ve kterém říkali, když budete mít tento křesťanský národ, který chceme, budete se řídit křesťanskými pravidly. Můžete být židy, můžete být kýmkoliv chcete, ale budete se tím řídit. Osoba. O které mluvíš, je vlastně autorem jedné z knih, o které mluvíme. Velmi zajímavé. Jako bývalý evangelický kazatel vím, že právě takové dílo se dostává do ruku evangelických celebrit, seminaristů, venkovských pastorů a vlivných křesťanů, kteří se snaží najít teologické ospravedlnění pro své nejnižší politické a kulturní pudy. Ve Wolf, odvolává se tu na knihu, se inspiruje Tomášem Akvinským a protestantskými reformátory. Martine, můžeš spojit Tomáše Akvinského s protestantskou reformací? Ne, to by bylo jako míchat olej s vodou. To je nemožné. Dvě úplně odlišné věci, že? Zapomeň na to. Ale toto je spojení, o které se katolicismus velmi snažně usiloval. Co se týká jich, Tomáš Akvinský je světec. Co se týká mě, byl posedlý démony. Zejména Kalvinem, jeho první hlavní premisou je, že i kdyby Adam a Eva nezřešili, lidé by se na planetě zhromažďovali v oddělených společenstvích. Je zajímavé, že v kalvinismu je určitý aspekt dominionismu. Dokonce i první protestanté věřili ve spolupráci státu a církve. Proto jsou protestantské čtvrtě, katolické čtvrtě. A pokud si nezapadl do této ideologii, raději se přestěhuj. Musíš odejít. Teď se blíží to samé. Úplně to samé. S Kalvinem přišlo i pro následování. Kalvín byl ohledně této věci o něco radikálnější než Martin Luther, ale dokonce i luteráni Lidi pronásledovali, když se jejich ideologie lišila, jako například anabaptisty. Pronásledovali je luteráni, pronásledovali je kalvenisté a pronásledovali je i katolíci. Myslím, že zachovávatelé soboty budou spadat do stejné kategorie. Budou proti ním kalvinisté, luteráni, katolíci a i vláda. Přesně, k tomu dojde. Křesťané by proto měli udělat vše proto, aby křesťanství ve svých národech institucionalizovali a uspořádali je podle Boží vize lidského života. To znamená vytvořit vládu, v níž občanské úřady vedou své občany k pravému náboženství v plném rozsahu své moci. Wolf také prosazuje prosazování zákonů o dodržování sabatu a trestání falešného náboženství. To je všeho, co se vymyká státem schválené křesťanské víře. Má celkem pravdu. Ale k tomu směřujeme. To je pravda. Proč je pro ně? Nevyhnutelné vynocovat své ideologie. Řeknu ti, proč, Martine? Protože nedokážou žít s jinými ideologiemi. Musí tedy postavit zeď okolo těch svých a vynocovat je. Nezní to jako vynocování znamení šelmy? Myslím, že to tak nejen zní, ale také to tak bude. Dobře, proč do své knihy zahrnuje zákony o dodržování sabatu? Proč? Protože jsou důležitou součástí, neoddělitelnou součástí křesťanské identity. Přesně. Ale čí identita to je? Boží nebo papežová? Je to na neštěstí identita Tomáše Akvinského a papeže. Aha, takže vidíme, že v tomto předpokladu neexistuje něco jako pravé křesťanství, protože Kristus nám říká, že nám dává svobodu volby. Toto jí odstraňuje. Víš co? Problém je v tom, že když vezmu naši zemi, naše křesťany v naší zemi, kolik z nich se k něčemu takovému přidá? Budou se z toho těšit? Přesně. Každého křesťanského pastora a politika, který ochotně přijal nálepku křesťanského nacionalisty, bychom se měli zeptat, zda souhlasí se zákony o dodržování soboty, popřením volebního práva žen a odstraněním ústavy, která je základem naší demokracie. Když už nic jiného, je toto dílo lakmusovým papírkem toho, co křesťanský nacionalismus na veřejnosti vlastně znamená a příležitostí uvědomit si, jaké tragické důsledky může mít pro naši zemi. Ještě stále existují lidé, kteří nespí, jako například autor tohoto článku, Bradley Onishi, že je to menšina. Problém ale je, podporuje vše ostatní, druhou stranu, jsou tu tyto dva proudy. Máme tu myšlení krále jihu a tento muž spadá do tohoto proudu. Zastupuje vše liberální. Liberalismus. Takže, Martine, máme na výběr. Z Bible ale víme, že tou poslední ideologií, která převládne, bude ideologie krále severu. Ano. Podívejme se na rozhovor, ve kterém autor této knihy Wolf prezentuje některé své myšlenky je velmi opatrný v tom, jak věci hovoří. Ale v každém případu se drží svého názoru. Kdyby mě někdo obvinil, že jsem křesťanský osel? Ano, myslím, že jsem a doufám, že tento termín může být něčím, co lidi spojí a řekne, ne, nebuďme pasivní. Ne, nenecháme si jen tak vzít občanskou moc. Být něčím, co Bůh určil pro dobro lidí, aby se toho zmocnili lidé, kteří věří absurdním věcem, dokonce ani nefalešné, ale naprosto absurdní a destruktivní věci. No, zdá se. Zdá se, že je to taková příhodná doba, boží prostřetelnost a načasování vydání této knihy, zvláště když mluvíte o národní vůli a máte touhu pohnout lidmi. Píšete to ve své knize, že opravdu chcete přimět lidi, aby jednali. Křesťanské místo musí vytvořit křesťané. A myslím, že v Americe se po desetiletí, po staletí předpokládalo, že jsme křesťané že jsme křesťanský národ, což byl jakýsi standardní přístup, zejména v 18. a 19. století. A pak přišel neutrální svět porozumění, když jsou lidé světské autority tak trochu ambivalentní a nechají vás dělat a říkat, co chcete. Nyní se však nacházíme uprostřed negativního světa, kde panuje nepřátelství vůči křesťanům. Pro občanské instituce, občanskou vládu a občanskou společnost je to o tom, že musí říct, takhle to bude dál. Vytvoříme křesťanskou vládu a ta vznikne, protože ji chceme. A rozhodně je čas to udělat. Je nejvyšší čas jednat. Ve své knize vlastně definujete křesťanský nacionalismus, tak mi dovolte, abych vám tu definici přečetl a trochu si o ní popovídáme. Křesťanský nacionalismus je souhrn národních činností, které se skládají z občanských zákonů a společenských zvyklostí, které křesťanský národ uplatňuje jako křesťanský národ, aby zajistil pozemské i nebeské dobro v Kristu. To by udělali lidé v křesťanském národě, Přispělo by to k jejich dobru. Ale já se zaměřuji na to, jak určujeme, co jsou to věci. A jednou z těchto věcí je občanské právo a druhou společenské zvyklosti. Občanské právo je tedy něco, co je v podstatě nařízeno úřady pro naše vlastní dobro. Je to všechno od rychlostních limitů a myslím, že i zákony o dodržování šabatu a tím se můžeme zabývat více. Budeme muset, právě jste vzal lidi s rychlostními limity, byli stále s vámi, ale ze zákony o dodržování soboty vás ztratili, ale to navádí, k tomu se ještě vrátím. Zákony je o dodržování šabatu. A to jsme se ještě nedostali k rouhání, k zákonům o rouhání. Když vykonáváme vládu nad zemí, nepřinášíme, a Adam by to neudělal, na zem nebeský život. Pouze dozráváme pozemský život podle lidské přirozenosti a zásad tohoto života. Jak tady lidem nařídíte, aby... Jak nařídíte křesťanům, aby přešli do věčného života? No, navenek tím, že děláte, co můžete, aby mohli uctívat Boha, aby církev mohla udělovat svatosti. Jak konkrétně byste to udělali? Měli byste zákony o dodržování soboty? Zákony o dodržování soboty nemají pouze trestat porušení čtvrtého přikázání, ale mají lidem zajistit podmínky, ve kterých mohou nerušeně uctívat Boha. To je jejich účel. Jejich účel není jednoduchý. Bůh přikazuje čtvrté přikázání, je to špatné a proto to trestáme. To není to, co říkám. Děláme to proto, že čtvrté přikázání v podstatě říká, že máme uctívat Boha společně s jeho lidem v neděli, nebo ve zvláštní den. A proto existuje občanská vláda. Jak vám to může občanská vláda ve vnějším smyslu nařídit? Jak jsem řekl, odstraňte rozptýlení toho dne, abyste se mohli soustředit na uctívání Boha. Martine, vidíme tu podstatu jeho smýšlení. A myslím si, že na něco zapomněl. Co řekl úplně na konci tohoto videa? Nemáme to tu, ale. Říká, že jedním z hlavních způsobů, jak toho vláda může dosáhnout, je umlčet je. Takže umlčet tu druhou stranu. Je třeba tedy vytvořit tyto podmínky. Toto je velmi šikovná strategie, Martine. Máme ve světě takovéto druhy teokracie v islámském světě? Ano. Diktuje vláda morální prostředí národa v islámské zemi? Ano. Ano. V křesťanských zemích ho diktoval sekularismus. A nyní? Vezmeme si například Evropu. Kam přicházejí všechny tyto další ideologie? Panují tu obavy, že bude zničen tvůj způsob života? Ano. Neustále. Neustále. Například v Německu je to velmi reálná situace. Lidé se bojí, že pokud to bude pokračovat tak, jak to jde, brzy budeš podroben morálce, která ti je cizí. A pokud si nyní musíš vybrat mezi tou morálkou a držením se svého sekularismu, který bude nakonec ovládnut proč nepřijmout křesťanskou morálku jako lepší alternativu? Ano. Takže dokonce i sekulární člověk, pokud si má vybrat mezi tím, co se děje například v Iránu, a mezi sekulárním způsobem života, by si raději zvolil křesťanský nacionalismus, než aby byl podroben něčemu, co by mohlo být ještě horší, že? Je to tedy velmi šikovná hra a pokud vidíš, jak je národ, křesťanský národ, povězme Spojené státy americké, čím dál více ředěný všemi těmi stovkami ideologií, z kterých některé jsou tak liberální, že se s nimi nedá žít. A některé tak drakonické, že se s nimi nedá žít. Proč si nevybrat křesťanský nacionalismus? Vraťme se zpět k těmto kořenům. Proč? Mohu položit tuto otázku, Martine? Proč to ďábel neimplementoval už dávno? Protože je to přece to, co měl ve středověku. Protože pak by to nefungovalo. Proč ne? Protože svět byl ještě stále příliš konzervativní, náboženský. A ještě stále věděli, kdo je antikrist. Když jsem se narodil já, ještě když jsem se oženil a opakoval jsem to už mnohokrát, lidé věděli, kdo je antikristem. Protestantismus byl protestantismem a katolicismus byl katolicismem. To náčasování je dokonalé. Podkopeš protestantismus? Ne přímým otevřeným útokem skrze katolickou ideologii. Ne, ale útokem liberalismu přes zadní vrátka. Infiltruješ ho. Například jeden ze zástánců této myšlenky zkoumá Tomáše Akvinského. Ano. Máš tu tedy tuto ideologii krále Jihu, kterou využiješ k tomu, aby si národ přivedl tak daleko, že nemají žádnou kotvu. A potom přijdeš s katolickým drakonickým systémem, který si měl i ve středověku. Ale namísto toho, aby si to udělal ty sám, necháš, aby to udělal protestantismus, který se nyní změnil a stal se podobným katolicismu. A jak je to biblické? Brilantní. Všechny protestantské církve jsou opět pod kontrolou matky a plní pro ní její vůli. Je ďábel strategem, anebo ne? Je to mistr strategie. Mistr Stratek. Takže to, co se zdá rozštípené, se, co se zdá, jako by ztratil kontrolu, je ve skutečnosti absolutně důkladně kontrolované. A načasované. A načasování je dokonalé. Takže způsob smýšlení, pokud si vezmu jen období svého života, to, jak se změnil způsob smýšlení. Ano. Vyrůstal jsem přece v křesťanské nacionalistické zemi. Jak se tento způsob smýšlení změnil na úplně sekularizovaný, zažil jsem to během svého života. Za posledních 30 let. A není když je úplně sekularizovaný, až do té míry, že dokonce i bez náboženství víš, že něco je tu velmi v nepořádku, morálně nesprávně, lidé budou připraveni přijmout tento posunky vadla a vrátit se zpět k tomu druhému systému. Jenže tentokrát budou vykonávat vůli šelmy. A ne Boží vůli. Musím říct, že si myslím, že pro úspěch půjdou i do války. Dojde k revoluci. To řekli. Martine, pokud máš národ jako Spojené státy americké, anebo evropský národ jako Německo, Anglii, anebo kterýkoliv z nich, ve kterém převládá protestantismus, potom tento národ. Zjevně bude, pokud přijme sobotu, která je, jak řekl, velmi důležitá pro klimu, bez sabatu je nemožné fungovat, potom takovýto národ jako sabat zjevně přijme neděli. I to zmínil. A pokud žiješ v tomto národu, podrobíš se tomu zákonu, protože je to takzvaný křesťanský zákon. I když ve skutečnosti to není křesťanský, ale pohanský zákon. Podle nich to ale je křesťanský zákon. Pokud žiješ v židovském národu, můžeš přijmout sabat. Ale v křesťanských národech musíš přijmout neděli, protože takový je zákon. Jaký názor na to mají židé? Co například žid žijící ve Spojených státech? Přečtěme si to. Je to velmi zajímavé. Je to ze stránky Jewish Insider. Kniha, jejímž spoluautorem je generální ředitel společnosti GAP Andrew Talba, se dostala na seznam bestsellerů společnosti Amazon. A hovoří to o této knize. Křesťanské nacionalistické hnutí se v poslední době pevně usadilo ve volební politice, protože jeho doktríny sdílí stále více republikánských kandidátů po celé zemi. Andrew Torba, jeden ze spoluautorů knihy Křesťanský nacionalismus, pracuje na vybudování něčeho, co popisuje jako paralelní křesťanskou společnost na internetu. Ačkoliv jeho webové stránky GAP odhalují ještě zlověstnější realitu. Naším hlavním cílem je vybudovat paralelní křesťanskou společnost, ekonomiku a infrastrukturu, která by zaplnila vákuum po selhání sekulárního státu. Očekávají, že sekulární stát selže? Ano. Bude král jihu ovládnut, Martine? Torba a Isker píší, že Amerika je křesťanský národ což je samozřejmé, a navzdory důkazům o opaku, tady to máme, Bůh je skutečný, Bible je pravdivá a Ježíš Kristus je král králu. Ujišťují Torba a Isker a tvrdí, že se jen snaží získat zpět to, co nám právem patří. Je však nepravděpodobné, že by Torba a Isker v dobré víře naslouchali takovým argumentům. Nebudeme se omlouvat za nic z toho, co jsme řekli, ani za žádnou práci, kterou děláme, abychom převzali naši zem a kulturu ke slávě Boží tvrdí. A neměli byste ani vy. Prostě to udělají. A v tomto článku ho také obvinují z antisemitismu. Je zajímavé, že v minulosti jsem četl články, ve kterých se židé vyjadřují, že Amerika by měla být křesťanským národem a že by to podle nich bylo v pořádku. Ano, ukazovali jsme to. Ukazovali jsme ty články. Jedinou nadějí Ameriky je Bůh, říká Syn Feucht, křesťanský zpěvák a aktivista. Národ morálně zkrachoval. Jsme na konci listopadu 2022, na konci roku 2022, a tato ideologie roste jako houby po dešti. Víš, rostlo to. Pamatuješ si na ta schromáždění, která jsme ukazovali poslední tři roky? Ano, byl kol, A to všechno bylo předehrou k tomu, co vidíme nyní. A Jonathan Kahn, židovský křesťanský rabín, přijímající křesťanský nacionalismus. No, křesťanský nacionalismus a teologii hnutí Sedmi hor a kombinující všechny aspekty judaismu a křesťanství v opravdu zajímavé směsi. Křesťanský hudební umělec, misionář a aktivista Sean Foyk se v roce 2023 vydá na turné Kingdom to the Capital po všech 50 státech. Těším se na rok 2023. Aby vyzval Boha, aby přišel a změnil Ameriku. A zároveň povzbudit církevní vedoucí, aby se začali zabývat problémy, které se týkají věřících v jejich státech. Jako dítě misionářů cestoval Freucht po světě a byl svědkem pro následování církve v mnoha zemích. Tyto posity se vrátily po té, co viděl výluky a přehnané vládní zásahy, otevřená kasína a bary a zavřený kostel. Vidíš, jak šikovné to bylo? Posloužilo to k posunutí kivadla a ten hněv když se na to podíváš logicky, tak to, že byla otevřena kasína a podobně a kostely byly zavřené, nemělo žádnou logiku. Byl to však plán, jak toho dosáhnout. Takže pokud nedbáš na velký spor, nepochopíš, o co to jde. Příští rok bude knihou roku Velký spor věku. Myslím, že by bylo dobré, aby si každý člověk mohl přečíst tuto knihu. Každý by si ji měl přečíst. Dodal, když jsem pak viděl reakci církve a její neochotu se tomu postavit a v mnoha ohledech to prostě přijmout, opravdu mě to znepokojilo. Martine, toto se stalo dokonce i v našich vlastních řadách. Takže toto je něco, co je tak úspěšné a tato strategie je tak briliantní, že mohou být svedeni i samotní vyvolení. Přesně tak. A víš co? Jeho postoj může do celé debaty zatáhnout i naše vlastní lidi a mohou být vtaženi do tohoto močálu a skončit v tomto víru. Myslím, že COVID skutečně pomohl odhalit, jak velkou moc mají národní vlády nad našimi životy, našimi komunitami a našimi církvemi, řekl. Podle Feuchta nám pandemie poskytla příležitost jednat nikoli ze strachu, ale z víry. Takže tady přichází posun kivadla a ostrý ohlas. Opět získáme sedm vrchů moci. Chtějí ovládnout obchod. Martine, kolik lidí bylo v poslední době propuštěných kvůli nedostatečnému výkonu anebo Kvůli ideologii. No, víme, že v Maskově případu šlo o ideologii. Jo, protože na Twistru dělá pořádky. Proč ho všichni ostatní napodobují? A proč hned poté, co byli ve Vatikánu? Dále vláda, chtějí ovládnout vládu, chtějí obnovit rodinu náboženství za jejich podmínek, které jsou jezuické, chtějí řídit média, vzdělávání a zábavní průmysl. Kdo kontroloval vzdělávání až dosud? Sekularismus, že? Ano. Učení proti učení. Nebyli to jezuité? Kdo ho bude kontrolovat teď? Bude to stále stejné. Stále ti stejní lidé, Martine. A je to velmi šikovné. Jak je to v té písničce? Kdy se už poučíme? Jak jsme řekli, nic nového pod sluncem. A zábavný průmysl. Chtějí získat zpět sedm vrchů moci a vytvořit stejný stát, jaký chtěli židé v Kristově době. Je to tak. Tehdy nebyl ponechán ani kámen na kameni. A když vybudují tuto strukturu, stejně tak nezůstane ani kámen na kamenu. Tady je článek ze stránky Beacon, kde se píše: Nenápadné a masivní teokratické hnutí spojuje síly s Michaelem Flynnem a Rogerem Stoneem. Takže nyní máme na palubě americkou elitu, dokonce i vojenské lídry. 1. července 2022 se v zaplněné aréně v Gruzii postavili na pódium čtyři náboženští vůdci a přednesli děsivé modlitební prohlášení nazvané Dekret strážce. Protože nám byla z nebe dána zákonná autorita a nyní vykonáváme svou moc jako boží vyslanci a mluvčí na zemi. Protože jsme to my, kdo skrze boží moc ovlivňuje svět. Protože jsme na základě smlouvy s Bohem připraveni a pověřeni zničit každý pokus nepřítele, prohlašujeme. Prohlašujeme, že náš soudní systém bude vydávat biblická a ústavní rozhodnutí. Martine, silná slova, že? Uvažuju, zda se nebe dívá na mocnost Malého rohu a jeho pompézní řeči tady na zemi, protože tato slova nejsou ničím jiným než odrazem Malého rohu. Prohlašujeme, že si bereme zpět a trvale kontrolujeme vlivné a vedoucí pozice v každém ze sedmi pahorků. Ačkoliv si to málo kdo uvědomoval, byli právě svědky ovoce Novoapoštolské reformace. NAR. Na tento akronym si musíme dávat pozor, že ve skutečnosti je to Nové apoštolské autoritářské hnutí, jak uvidíme. Novoapoštolská reformace je rychle se rozvíjející a nebezpečně podceňované celosvětové křesťanské autoritářské hnutí praktikuje léčení vírou a exorcismus a propaguje dominionismus, tedy víru, že křesťané musí převzít kontrolu nad vládou, obchodem a kulturou, aby se Ježíš mohl vrátit na zem. Ve skutečnosti mají celkem pravdu. Musí nad tím převzít kontrolu, aby se Ježíš vrátil a zničil to. Je to tak. Tento článek je zajímavý, protože ten předešlý hovořil o celosvětovém hnutí, že? Ano. Tento postup novoapoštolské reformace je celosvětový a oni chtějí, aby všechny křesťanské země, nebo v podstatě všechny země převzali kontrolu nad vládami těchto sedmi hor. A vidíme to po celém světě. Pokud se podíváme na to, co se děje v Itálii... Vítězství Meloniové vyvolalo pochvalné i kontroverzní reakce kvůli jejím konzervativním hodnotám a touze podporovat Boha, rodinu a vlast. Zapadá to do hry? Dokonale. Takže Evropa se též přidává, že? Ostatní vzdorují, ale je čas, aby se kivadlo přehouplo. Vždyť i Švédsko má konzervativní. I tam se kivadlo posouvá. Podle listu The Christian Post Jí americké spravodajské servery, jako například New York Times, označili za fašistku. CBS News ji dále přirovnala k italskému fašistickému diktátorovi Benitu Mussolinimu. Řekla: Budeme bránit Boha, rodinu a vlast, tedy věci, které jsou lidem tak odporné. V dalším projevu Melony řekl: Ano, přirozené rodině, ne LGBT lobby, ano, sexuální identitě, ne genderové ideologii. Zní to jako posun kivadla? Rozhodně, protože zde slyšíš naprosto opak současného prostředí. Ano, kultuře života, ne propasti smrti, ne násilí islámu. Nezmínil jsem se o tom právě? Ano, bezpečnějším hranicím, ne masovému přistěhovalectví, ano, pracovním místům pro naše lidi. Je bezpečnější přijmout toto, než přijmout tuto neznámou hrozbu. Ať je to islám, anebo dokonce tento ultraliberalismus. Je to tak? Je to krásná strategie. Je to jako, je to jako hra par excellence. Nemůžeš, myslím, že tohle by lidé nevymysleli. Takže zatím musí být ďábel. Ano, musí zatím být, protože tato hra se hraje v celosvětovém měřítku a člověk někdy uvažuje, proč to Bůh dopouští. Proč dovolí, aby se bezbožním tak dlouho dařilo. Proč? Protože je dlouhoslovýbající. A je třeba ukázat, že Bůh je pravda. Myslím, že je to kazatel 8. Podívám se, zda je to tak. Zda se nemýlím. Pokud si nalistuješ kazatele 8 a čteš, vlastně si můžeme přečíst verš 2. Já pravím, králův příkaz zachovávej s ohledem na boží přísahu. Neopouštěj ho ukvapeně, nezůstávej ve zlém záměru, protože on učiní všechno, co chce. Král, o kterém tu hovoří, je samozřejmě typologický Ježíš Kristus. Radím ti, aby si zachovával královská přikázání. Budou ti to lidé zachovávat královská přikázání? Ne, budou zachovávat své vlastní. Přejdeme k verši 11. Protože rozsudek nad zlým skutkem není vykonán hned, roste v lidských srdcích odvaha páchat zlo. Ano. Toto je boží trpělivost. Ano. Zajímavé ale je, že když se podíváš na tuto strategii a uvědomíš si, že to musí být celosvětová univerzální strategie, implementace znamení šelmy je celosvětová strategie. Na místě musí být tolik věcí, a v tomto uplynulém roce jsme hovořili o tom, jak se dostávají na místo, jak jsou chystány, jak například přimět národy, které nejsou křesťanské k tomu, aby přijali neděli klimatickými změnami. Jak přimět národy, které jsou vysoce sekulární, aby uvítali křesťanské zákony? Křesťanským nacionalismem. Martine, toto je brilantní. A nejedná se o plán, který byl vymyšlen teprve před 20-30 lety. Je to tisíce let staré. Takže přidáme se k tomuto trendu? Ne. Ne. Jsme pozorovatelé, že? Takže, protože rozsudek nad zlým skutkem není vykonán i hned, roste v lidských srdcích odvaha páchat zlo. I když hříšník páchá zlo stokrát a prodlužuje se mu život, ano, já přece vím, že nastane blaho pro ty, kdo se bojí Boha, kteří mají před ním bázeň. Martine, naším úkolem je držet se Bible poslouchat Boha, poslouchat krále. A i když se zdá, že Bůh si drží odstup a dopouští, aby se děli všechny tyto věci, má to pod kontrolou. Má to pod kontrolou, protože řekl, že k tomu stejně dojde. A pokud řekl, že se to stane a řekl, jaký bude výsledek, že budou zničeni, potom se to stane. Zde je náš slib, na to se musíme zaměřit, nebo bychom alespoň měli. Martine, mohou tedy obhajovat Boha, jak velmi chtějí, ale neobhajují Boha Bible. Obhajují svoji politickou strukturu. Je lépe, aby jeden člověk zemřel za národ, než aby celý národ zahynul kvůli jednomu člověku. Toto je stejná ideologie. Pokud se tomu postavíš, musí se tě zbavit. Tady je D. Christian Post. Také z října 2022. Křesťanský nacionalismus povede k pronásledování křesťanů, varuje předseda JBK Bart Barber. Předseda Jižní baptistické konvence Bart Barber tuto myšlenku odsoudil, že církev by měla řídit vládu a varoval zastánce křesťanského nacionalismu, že takový program by vedl k pronásledování křesťanů. Má pravdu? Má absolutní pravdu. Ano. Martine, nejsme to tedy jen my, kdo to říká. Jsou lidé, kteří vidí toto nebezpečí a varují před ním. Ale i přesto v tom budou pokračovat. Víš, je v menšině, je jedním z těch, o nich se mluví v duchu proroctví a kteří se v čase konce připojí k hlasitému volání. Máš absolutní pravdu. Je to v rozporu se 400 lety baptistické historie a se vším, co si myslím o náboženské svobodě. Jsem proti myšlence křesťanské nadvlády, nadvlády církve nad fungováním vlády, zdůraznil Barber v rozsáhlém rozhovoru s Andersonem Cooperem v nedělním pořadu 60 minut televize CBS. Martine, toto je postoj, jaký bychom měli mít. Ano, přesně tak. Mám proti tomu námitky, protože Ježíš řekl, že jeho království není z tohoto světa. Existují lidé, kteří tomu rozumějí. Proti tomu mám námitky, protože pokaždé, když byl přijat křesťanský nacionalismus, skončilo to pronásledováním lidí, jako jsem já. Neomezuje se pouze na pronásledování lidí, kteří nejsou křesťané, řekl. Skončí to pronásledováním lidí, kteří jsou křesťané a kterým jejich křesťanství připadá jiné než to, které vyznává vláda. Martine, jsme tu. A pokud neotevřeme oči, budeme vtaženi do tohoto víru. Náš lid, naše církev by měla říkat to, co říká tento muž. Měli bychom se probudit. Zakončeme to dlouhým citátem ducha proroctví. Důležitost zvláštní úlohy třetího anděla nebyla poznána. Boží vůlí bylo, aby se Boží lid rozhodně dostal dále, než se to děje dnes. Martine, mohu s tím souhlasit. A přece, když nyní nastal pro ně čas, aby přijali boj, vyžaduje to přípravy. Když nacionální reformní hnutí začalo podporovat opatření k omezení náboženské svobody, naši vedoucí mužové měli chápat situaci, měli vážně usilovat, aby těmto snahám, Čelili. Nechci se vyjádřovat k posledním dvou rokům, protože si přeji, aby to byli udělali. Není v Božím plánu, aby někdo zadržoval jeho lidu světlo, totiž přítomnou pravdu, které je zapotřebí pro tuto dobu. Ne všichni naši kazatelé, kteří kážou o poselství třetího anděla, skutečně chápou, co toto poselství oznamuje. Mnozí přikládali národnímu reformnímu hnutí tak nepatrný význam, že nepovažovali za nutné, aby mu věnovali mnoho pozornosti. Mínili dokonce, že kdyby tak přece učinili, vynaložili by čas na otázky, jež nemají nic společného s třetím andělským poselstvím. Kéž pán odpustí našim bratřím, že skutečné poselství pro naši dobu takovým způsobem tak falešně vykládali. Lidu se musí otevřít oči před nebezpečím přítomné doby. Strážní spí, jsme roky pozadu, ať hlavní strážní přece poznávají naléhavou nutnost dávat pozor na to, aby nestradili příležitost spozorovat nebezpečí. Když vedoucí muži našich združení Bohem jim poslané poselství nyní nepřijmou a nepředejdou k činu, pak zbory utrpí velké škody. Tato slova jsou důležitější dnes než v době, kdy je napsala. Ano, stoprocentně. Když strážní vidí přicházet meč a hlasitě zatroubí, lid ve frontě uslyší varovné volání a všichni budou mít příležitost se připravit k boji. Martine, měl by to varování vydávat Baptista? A my ne? Avšak příliš často zde deveroucí stojí a váhavě říká: Nesmíme se ukvapit, může to být omyl, musíme být opatrní, abychom nespůsobili falešný poplach. Jeho váhání a jeho nerozhodnost znamená pokoj a klid. Ten čas ještě nenastal. Jen se nerozčilujte a neznepokojujte. Tomu dodatečnému návrhu o náboženských otázkách věnovalo se více pozornosti, než zasluhuje. Toto vzrušení zase pomine takovým způsobem popírá, že poselství přišlo od Boha a varování, již měl otřást zbory, pozbývá svého účelu. Trouba strážného nedává jasný tón a lid se nepřipravuje k boji. Strážní musí se mít na pozoru, aby jeho váhavostí duše neupadly do záhuby a jejich krev nebyla požadována z jeho ruky. Již před mnoha lety jsme s tím počítali, že ve Spojených státech bude vydán zákon o neděli a není, když toto hnutí se stalo skutečností? Martine, píše pro svou dobu anebo pro nás? Bylo to pro tehdejší dobu předobraz, ale my jsme antitypem naplněním. Děkuji. Splní náš lid zde svou povinnost? Můžeme k tomu přispět, abychom vysoko drželi korouhev? A odpovědnost svěřit takovým mužům, kteří si cení náboženských práv a náboženské svobody? Rychlými kroky se přibližuje doba, kdy ti, kteří si vybrali raději poslušnost Bohu než člověku, pocítí útisk. Máme snad zneuctít Boha svým mlčením, když jeho svatá přikázání jsou pošlapávána? Pokud důvěřuješ králi, potom zachovávej jeho přikázání. A Bůh bude konat. I když se zdá, že otálí, neřekl nám ten baptistický kazatel, že křesťané nebudou ušetřeni pro následování, pokud se nepřizpůsobí této ideologii? Řekl to. Martine, tady na závěr tohoto roku 2022 se těším na rok 2023, abych viděl, jak se to bude odvíjet. A abych potom viděl, jak v roce 2024, když se opět změní vláda ve Spojených státech, mohou být věci velmi odlišné od toho, jak je to dnes. Závěrečné události budou mít... Rychlý spát. Rychlý spát. Kež by nám Bůh dal moudrost a kež by jí dal svému lidu, aby rozpoznal dobu, ve které žijeme. Modleme se. Nebeský Otče. Události se nám odvíjejí přímo před očima. Mnohokrát jsme hovořili o tom, jak se kivadlo hýbe a vidíme, jak se nyní posouvá. Na neštěstí se posouvá směrem k ideologii, která nestojí na Bibli, ale na názoru dominionismu. Kež nám Bůh dopře moudrost rozlišovat správně od nesprávného. To je mou prozbou Ježíšově jménu Amen. Amen. Preklad: Rachel Born. Dabing, LCTV.cz. Střícha úprava: Kresťanské filmy.